se na to, co doufáš. Aby si co nevidíš, takže víra je ta, která odpočívá. I když nevidíš ještě výsledek, ty ho ve víře už vidíš. Pán mě naučil, aby viděla ty věci, které nejsou vidět, že jsou. Prostě, že už se starý a tím, že to přijme, že už to máš, tak prostě to máš. Už budu mít elektriku, už budu mít auto. Aleluja. Takže co máš ve své mysli, co prostě přijímáš, to máš. Pokud přijímáš negativní věci, máš ve svém životě, ale Bůh prostě se k tomu nepřizná, protože když se podíváš do Filipským 4. kapitola, o čem máš přemýšlet, takže tvoje mysl, není tam nic negativního. Takže se podíváme ještě Filipským 4. kapitola, o čem máš přemýšlet, aleluja, 8. verš. Konečně, bratři, přemýšlejte o všem, co je pravdivé, čestné, spravedlivé, čisté, cokoliv je hodné lásky, co má dobrou pověst, co se považuje za cnost a co sklizí pochvalu. Vidíš, o tom máš přemýšlet, ne o negativních věcech, ne o tom, že budeš zítra na ulici, že nebudeš mít práci. Tento svět žije ve strachu, ale ty už jsi svobodný od strachu. Proč? Protože Kristus už všechno vydobil, prostě na kříži za tebe. Galatským 3. kapitola 13. verš říká, že Kristus mě vykoupil prokletí zákona tím, že se stal pro mě prokletým. Proklet je každý, kdo visí na dřevě. Vidíš, proklet je chudoba, veškerý tvůj nedostatek je prokletím ve tvém životě, ale ty už nemusíš žít pod prokletím, ty žiješ pod milostí, stačí. Prostě když se naučíš důvěřovat Bohu a přemýšlet, jak Bůh chce, je důležité, co přemýšlíš ve své mysli, co přijímáš ve svém životě. Nepřijmej negativní věci, kdykoliv přijde bolest do mého života, nebo symptom nemoci, já to nepřijímám. Nedávno mě bolelo v krku a já říkám, právě teď přikazuji té bolesti, odejdi ode mě ve jménu Ježíše. A odešla. Nemůže tam být rýma, já říkám, rýma ti přikazuji, odejdi ve jménu Ježíš. Když to řekneš v autoritě, odejděte. Nemoc nemá na tebou žádnou vládu ani chudoba. Já říkám, chudobo, odejdi. Nedostatku z mého života, ty jménu Ježíš. Takže nepřemýšlej negativně, že nebudeš mít zítra práci. A neměj strach, tento svět má strach. Ale to je proto, že nezná Boha. Pokud ty máš strach, nedůvěřuješ Bohu. No pak nedošel si dokonalosti lásky, protože Boží slovo říká, že láska nezná strach. A dokonalá láska strach zavání. Amen. Takže se podíváme do 1. Korinťanů. Pokud máš strach, jen je to líto, ale nedošel si dokonalosti k lásce. Ale s kým? S Bohem. Aleluja. Takže 1. list Korinským, 13. kapitola. Sláva Bohu za jeho slovo. Vidíš? Aleluja. Takže dokonalá láska, strach zavání. Aleluja. Díky tobě, Pane. Láska nikdy nezanikne. Proroctví to pomine, jazyky ty ustanou, poznání to bude překonáno. Když na těch poznání je částečné, i naše prorokování je částečné. Až přijde plnost, tehdy to, co je částečné, bude překonáno. Haleluja. 14. kapitola. Držte se lásky a usilujte o duchovní dary. Nejvíc se odan prorocké řeči. Haleluja. Sláva Bohu. Takže 13. verš, i kdybych, 13. kapitola, 1. verš, i kdybych mluvil jazyky lidskými i andělskými, ale lásku bych neměl, jsem jenom dunící kov a zvoničí zvon. Kdybych měl dát proroctví, rozuměl všem tajemstvím a obsal všechno poznání, ano, kdybych měl tak velkou víru, že bych hory přenášel, ale lásku bych neměl, nic nejsem. Tady, když budeme číst dál, 4. verš, láska je trpělivá, láskavá, nezávidí, láska se nevychová, není domýšlivá. Láska nejedná nečestně, nehledá svůj prospěch, nedá se vydrážit, nepočítá křivdy. Vidíš, takže tady máš definici lásky, jaká je. Takže já nevidím, že láska by měla strach. Láska nemá strach. Tady máš charakter lásky, jaká je. Ale podíváme se ještě Římanům. 13. kapitola, 10. verš. Takže Římanům.
desátá kapitola, desátý verš. Láska neudělá blížnímu nic zlého, je tedy láska naplněním zákona, vidíš? Takže pokud opravdu miluje svého blížního, tak neuděláš nikomu nic zlého. Haleluja. Takže Římanům 13. kapitola, 13. ver, žijme řádně jako za denního světla, ne věřeně oprostí, v nepravdosti, bezudnosti, ne ve svárek a závisí, nýbrž oblečte se v Pána Ježíše Krista a nevyhovujte svým sklonům, abyste nepropadli váši. Vidíš, tady to máš se oblec Pána Ježíše. To je správně. Toho se máš oblíkat každý den. 17. verš, Římanům 12. kapitola, 17. verš. Nikomu neoplácejte zlým za zlé, vůči všem mějte na mysli jen dobré. Je možno, pokud to záleží na vás, žijte se všemi v pokoji. Nechtějte sami odplácet milování, ale nechte místo pro Boží soud, neboť je psáno, nepatří pomsta, já odplatím, pravý Pán, ale také, jestliže má tvůj nepřítel hlad, nasít ho a má ježí měř za jen, dej mu pít, tím ho zahubíš a přivedeš k lítosti. Nedej se přemoci zlem, ale přemáhy zlem, dobré. Kolikrát mě Pán dal tento verš, nedej se přemoci zlem, ale přemáhy zlem dobrém, kdykoliv se nechovali ke mně, jak by měli. A já mu děkuju Bohu, že mě naučil milovat své nepřátelé. A dneska, když to tak je, tak jim říkám, já jim ženám ve jménu Ježíše. A říkám, Pane, co můžu pro ně udělat? Nedávno jsem umývala prostě podlahu a vím, že ta rodina prostě nemá ke mně moc dobrý postoj ve svém srdci. A říkám, ne, já jim udělám to nejlepší, prostě umývala jsem podlahu po těch řemeslnicích. A nebylo to vůbec příjemné, říkám, a ďábel říká, vidíš to, ty mi ještě uklízíš tady. A říkám, ano, budu uklízet, a nejenom koupelnu, ale uklidím záchod a kuchyň. A ještě jsem to vyluxovala. Haleluja, toto je oplácení, prostě zlo dobré. Takže neoplácejme zlo zlem, ale oplácejme zlo dobrém. Haleluja, takže když vidíš svýho nepřítele, nasiť ho a pomož mu. Teď nedávno jedna sestra, kterou se mnou nemluvila, prostě hodně dlouho, se mě zeptala, že prostě prodává CDčka, jestli si nechci koupit CDčko, a já jsem nejdřív nechtěla. Ale nakonec prostě Pán mluvil do mého srdce, ať si to CDčko koupím. A jenom, že jsem čekala na finance a pak, když jsem dostala prostě ty finance, věřím, že už si ta sestra myslela, že už si to kupovat nebudu, jsem jí se jí ozvala. A věřím tomu, že byla jí překvapená, i když nic neříkala. Pak jsme se sešli a já jsem si koupila to CDčko a říkám, tady máš a ještě máš navíc. Říká, já ti to vrátím. Říkám, nevrací, to máš požehnání. Říká, já ti děkuji. Říkám, děkuji Bohu, to je od Boha. Tak to je. Sestra, která se mnou dlouho nemluvila, když se mi pozdravila, otočila se zády. A prostě milujme lidi, kteří jsou proti nám. Já říkám, já když slyším, že někdo proti mě mluví, já se za ně modlím a jim ženám. A říkám, Pane, co můžu pro ně udělat? Ještě se ptám, co můžu pro ně udělat? Slyšela jsem prostě jedno z jedné kazatelky, kterou Bůh si použil prostě, že kázala, ale na Boží slovo, díky Bohu, že jsou v dnešní době prostě kazatelky. A Pán mi ukázal, že v poslední době jich bude víc a víc, že bude pozvedat ženy, protože byly hodně utlačeny. I děti, i romský národ, který byl hodně utlačený, všechny, které byly utlačeny, bude pozvedat. A že se bude používat ženy, a my už to vidíme, že ženy prostě postávají. Ale to není to, že to emancipace, to je proto, protože Bůh je vyzvedává. Haleluja, díky Bohu. Takže tato žena, která kázala Boží slovo, tak oni se dozvěděl, prostě jeden kazatel proti ním mluvil, dokonce možná i proti ní něco, vyvíjel nějakou aktivitu, aby nepřišli na kázání prostě lidí. A ona se ptala, co můžu pro něho udělat? A vybrala na něho sbírku a poslala prostě mu sbírku, sbírku lásky. A on jak dostal tu sbírku prostě od ní, jak prostě plnula s jeho srdcem. A on byl záměr, to je ono, ty ho zabíš.
svého nepřítele zabiješ jenom láskou, že láska je největší zbraň. Láska je prostě největší zbraň ve tvém životě. Já jsem měla kdysi sen, že Bůh ke mně mluví skrze sny. A já jsem ráda, že můžu o tom mluvit, protože jsem si prošla obdobím, kdy chodili někteří lidi a říkali, toto není Bůh, Bůh nemluví skrze sny, ale mluví. Pokud si ten, který ti říkají lidi, že Bůh nemluví skrze sny, není to pravda, když se podíváš do Božího slova. Bůh mluvil k Josefovi, co se stane. Bůh mluvil ve snu k němu, takže Bůh mluví skrze sny. Není to pravda, že ne. Ale všechny sny nejsou od Boha a nenechej se vést jenom snem, ale samozřejmě Božím slovem. Haleluja. Takže jsem měla sen o tom, mě Pán vyučuje skrze sny. A měla jsem sen, že jsem šla po cestě a teď mě šel napadnout prostě jeden člověk a chtěl mě uškodit. A já jsem se na něho podívala prostě úplně proudy lásky. Proudy lásky šly na toho člověka, proudy lásky. A já jsem viděla, jak ta láska zraňuje. Dokonce ta láska zraňovala. Protože ďábel nemá rád lásku. Ďábel není láska. A proto největší zbraní prostě je láska. Takže když ti někdo ubližuje, není to člověk. Nevěř, nechoď proti člověku. Protože když se podíváme Efeským, na to se ještě podíváme, proti komu bojujeme, je to důležité, protože někdy se zlobíme na lidi, ale lidi za to nemůžou. Takže Efeským, 6. kapitola, 12. verš. Nevedeme svůj boj proti lidským nepřátelům, ale proti mocnostem, silám a všemu, co ovládá tento věk tmy. Proti nadzemským duchům zla. Vidíš? Takže ty nevedeš svůj boj proti lidem, ale proti těm nadzemským bytostem. Amen, Aničko, je to tak? Říká to Boží slovo. A že pokud ty se zlobíš na lidi, pokud jdeš proti lidem, je to problém. Musíš to vyznat jako hřích. Nemůžeme si to nechávat. Prostě musíme vyznat, říct Bože, odpusť mi, že jsem se hněvala nebo hněvala na tu sestru. Ty jdeš proti ďáblu, to je ďáblova taktika. On tě chce zničit, on ti chce zničit moje srdce. A to je to, co si prostě musíme uvědomit. My musíme žít jako děti světla, a tím se s vámi dneska rozloučím. Takže Efeským, 5. kapitola, 9. verš. Žijte proto jako děti světla, ty jsi dítě světla. Mluvila jsem o tom ze začátku, ale mluvila, že si uvědomuji, jak svítím do temnot. Že prostě Kristus svítí skrze mě, že jsem dítě světla. Ovoce světla je vždy dobrota, spravedlnost a pravda. Vidíš? Zkoumejte, co se líbí Pánu. Takže dobrota, spravedlnost a pravda, to je ovocem světla, takže to máš vydávat. Nevidím tam nic jiného. Ale uměl, takže toto vydávíme. A když prostě budeme dělat to, co máme, a ďábel nemá šanci. Mezi námi nemá šanci, křesťanama, a nemá šanci takhle v našem životě. Haleluja. Takže nedávajte místo ďáblu ve svém životě, ale v každém čase se modlete v Duchu svatém. Haleluja. Sláva Bohu. Takže na závěr se budeme modlit. Haleluja. Chci dát příležitost každému. Na tomto místě je ten, který bude slyšet záznam, protože víme, že jedna věc je kázat slovo a druhá věc je, že musíme, když nás toto slovo usvědčuje, protože Boží slovo, haleluja, je ostrý dvousečný meč, který proniká do morku ducha a duše, rozděluje vlastně duši, morku kosti a rozděluje vlastně duši od ducha. Takový je meč a pokud dneska se vás dotklo toto kázané slovo a dotýkal se vás Duch svatý, nezahrancujte Ducha svatého tím, že byste nevyznali to jako hřích. Protože Duch svatý usvědčuje každého, který to potřebuje. A pokud vás dneska skrze kázání Duch svatý prostě usvědčil a vám chci dát výzvu, nemusíte tady chodit dopředu, haleluja, buďte tam, kde jste a vy, který posloucháte, prostě můžete na tom místě, kde jste, vyznat hřích. Haleluja, vám pomůžu, jestli se vás dotkl v nějaké oblasti Duch svatý usvědčil a chcete to vyznat, tak to vyznáme teďka zástupně, abyste byli o to očištění z
svatou krví a mohli jste zase pokračovat dál, abyste byli jak ty děti světla. Haleluja. Takže pokud se chceš se mnou modlit, můžeš po mně opakovat tuto modlitbu a věř, haleluja, že prostě, když se budeš modlit a vyznat, že hříchy, že Bůh je věrný a spravedlivý a očistí tě od této nepravosti, jak říká Boží slovo. Takže pokud se to týká tebe, haleluja, tak zavři oči, protože i úctě vůči Bohu věřit nemusíš, ale věřím, že prostě, když zavřeme oči a soustředíme se jenom na Pána, že o to je to silnější, takže se budeme modlit. Pane Ježíši, já ti prosím, abys mě odpustil každý hřích, Pane, čeho jsem se dopustil nebo dopustila. Já odpouštím svým nepřátelům, já jim žehnám, těm nepřátelům a svolávám dobro. Odpust mi, Pane, že jsem se hněvala na lidi nebo hněval na lidi. Pomož mi, Pane, abych to už nedělala. Jestli jsem promluvila nějaké špatné slovo, Pane, očisti moje ústa. Já činím z toho pokání, prosím tě, abys mě pomohla, aby z mých úst, Pane, vyšlo dobré slovo. Prosím tě, Pane, abys mi pomohla, abych žila jako dítě, Pane, světla, aby byla jako dítě světla, aby ze mě vycházela dobrota, milosrdenství a láska, tvůj charakter. Já ti děkuju, Pane, když jsem se před tebou tak pokořila nebo pokořila, že jsi mi odpustil všechny mé hříchy, Pane. Očistil mě svou svatou krví. Děkuji ti za to, Bože. Amen. Takže pokud se takhle modlil, věřím, Bůh ti odpustila, že máš nový začátek a prost Ducha svatého ti pomůže, ať žiješ ten život, který máš žít a chceš tu dítě světla. Takže já vám žádám ve jménu Pána Ježíše. Já ještě bych chtěla na závěr říct, že příští týden odjíždím na Slovensko, takže žádný bohoslužby nebudeme konat. A nevím, jak tam přesně dlouho budu, asi na týden, ale zveřejníme to všechno na internetových stránkách a na facebookových stránkách. Bude mě zastupovat tady diakonka společenství Anna Oláhová. Takže já napíšu telefonní číslo všude na internetové stránky a ještě i pod tímto videem. A jestli tě můžu poprosit, jestli bys nemohla nahlásit to číslo tady všem, tak ti dám prostě zase. Aha, takže zatím teda vám pak později prostě zveřejníme to číslo tady pod tím videem. Takže ona mě tady bude zastupovat včera. Žádné, znova opakuju, žádné bohoslužby, žádné akce si teďka nebudou dít, ale kdybyste potřebovali modlitbu nebo se na něco zeptat, můžete se na ně obrátit. Takže telefon bude k dispozici, telefonní číslo. Prosím vás, volejte jenom v nutných případech. Ještě opakuju o tom, že jsme začali non-stop linku, já teda teď budu v zahraničí, takže byste to měli dražší samozřejmě, můžete volat i do zahraničí, jestli bude něco prostě důležitý, můžete zavolat i do zahraničí ohledně modlitby, nebo můžete zavolat tady diakonce společenství. Takže non-stop linku, kterou jsme rozměli, chci vám říct, že noční hodiny jsou jenom pro akutní případy. Prosím vás, jestli to není akutní případ a nejde o život, tak prosím vás, mě nevolejte v noci, ale buďte mi v noci. Samozřejmě věřím, že všechno je důležité, ale pokud nejde o život, tak věřím, že prostě není to až tak důležité, že můžete zavolat mě třeba v ranních hodinách nebo až druhý den. Takže pokud je to prostě opravdu důležité, nebo víte, že opravdu jde vám o život a je potřeba ta modlitba, proto i ta linka je ta noční, takže můžete zavolat. Ta linka, já to znovu opakuju, je 721-005-481, takže ještě jednou 721-005-481. Takže na tuto linku můžete zavolat nebo můžete ji napsat jako SMSku váš požadavek, za co se prostě máme modlit a budeme se rádi modlit. A pak vás prosíme, až bude modlitba vyslyšena, abyste nám napsali, že modlitba je vyslyšena. Takže budeme se modlit, nedávno se za mě, s tím se rozloučím, už takový svědectví jsem psala pastorovi Jungičovi, protože jsem chtěla s ním sdílet nějaké informace a chtěla jsem se jí poradit a chtěla jsem ho pozvat do České republiky.
No a odepsali mě prostě z jejich týmu, že se budou za mě modlit na modlitební hoře. Tak já věřím, že je to prostě hodně důležité, aby jsme se